Čau, já vás vítám u dalších novinek Českého horsoftového svazu. Již delší dobu u nás tady bylo ticho, takže je zapotřebí zase nějakým způsobem vás informovat o dění, odkryt vám zase nějaký tajny, protože je toho hodně a je co dohánět. Pojďme na to. Tohle video bude delší trošku, každopádně se neděste. Rozdělíme ho do několik částí, ve kterým vám vlastně vysvětlíme za prvý, co se u nás dělo, interně, nad čím pracujeme a tak dál. Jo. V druhé části videa si potom povíme nějakou reakci vlastně na rozhovor mezi ČAS a ČFA, který je potřeba vysvětlit a dostaneme se k tomu postupně. Jo. V třetí části videa si pustíme video samotný, dostanete na to i link, takže už konečně bude vlastně na YouTube a budete si ho moct pustit sami. Celý, od začátku do konce. Takže Honzo, proč u nás bylo ticho tak dlouho, co jsme dělali u nás? Jasně. A proč bylo ticho je, protože proběhlo video, který předpokládám spousta z vás viděla, kde jsme se potkali s ČFA, komunikovali jsme spolu v rámci několika desítek minut na téma, jak ty jednotlivé organizace fungují a jak to je celý vlastně udělaný. Tam vzniklo nějaký pemzum otázek, nějaký pemzum okruhů, o kterých jsme nebyli schopni v tu chvíli odpovědět, to znamená sbírali se odpovědi na to, aby jsme mohli vlastně na ty položené otázky odpovědět, co vás jako komunitu trápí, aby ta odpověď byla fundovaná a byla plnohodnotná. Nicméně nějaké množství informací od doby, kdy jsme vydali poslední video, který je zapotřebí vám sdělit. Jsou to jak interní věci, které se týkají času, jak dovnitř, to znamená, co se v času samotném dělo, tak směrem ven, to znamená, jak čas vystupuje ven a nějakým způsobem dál jako existuje dál a rozšiřuje svoji působnost. Tohle to jsou okruhy, o kterých se s váma chceme taky pobavit a doufám, že vás to bude bavit. Jo. Tak, pracovali jsme nad rejstříkem hráčů. K tomu nám řekneš víc ty? Jo. Proč je takovou dobu ticho? Nějakým způsobem pracovat s tím, aby nás stát rozpoznal, je nějaká papírová válka. Já se jako v každém videu vám říkám, že papírová válka je zlo, papírová válka je zlo. Nicméně, ta první věc, kterou vám chceme říct, je, že v času je v tuhle chvíli více jak 1000 členů. Děkujeme vám moc za projevenou důvěru. To, co to s tím nese, je ta papírová válka. To znamená, my musíme státu vykázat, že vy existujete, že jste reální lidi a potřebujeme vás nahrát do jednotlivých rejstříků, který už s váma potom pracujou. A zpětně my, díky vašemu hlasu, díky tomu, že nás je v tuhle chvíli víc než 1000, náš hlas má nějakou sílu, ale my potřebujeme státu ukázat, hele, tady je doopravdy 1000 fyzicky existujících lidí. Tohle byl běh na velmi dlouhou trať, teď se teda doopravdy už konečně řítíme do finále. Já si myslím, že v rámci srpna, nejpozději září, už teda budeme nahraný ve všech strukturách, co po nás stát chce. To znamená, ty členové budou nahraný, jednotlivý fyzické osoby budou nahraný v té struktuře tak, jak má být a propíše se to tak, že to uvidíte kdekoliv. Nicméně je to doopravdy běh na dlouhou trať a omlouvám se a prosím za strpení, než to prostě dojede do finiše. K tomu mám jednu malinkou vsuvku, co se týče vlastně členských kartiček. Stávalo se nám občas, že ty e-maily mezi sebou nějakým nefungovaly a někomu ta kartička nepřišla, takže bych vás poprosil, napište nám na Facebook, kamkoliv, my vám tu kartičku začleme, není to problém, ať to máme všechno vlastně pintli. Až když jdete někam na akci organizátora Českého horsoftového svazu, tak se máte čím prokázat. Začneme první věcí. Pracovali jsme nad nějakou strukturou ve svazu u nás. Co bys nám k tomu mohl říct? Přijali jsme několika členů, to znamená, čas se nějakým způsobem rozšířil. Rozšiřujeme se jednou ročně na valné hromadě, která probíhá vždycky v prosinci, to znamená, teď proběhla v prosinci, já vím, že je červenec, jsme o půl roku dál. Potkali jsme se bohužel virtuálně, protože jsme každý z jiné strany republiky, ale potkali jsme se virtuálně a bylo to hrozně prýma. Popovídat se i takhle v půlce roku, jak vlastně, když se dá říct sezóna, jak sezóna všem jede, jestli všechno funguje, jestli všichni máme dobrý, vzniklo pár nějakých problémů, přesně těch lokálních, kdy kluci na jedné straně republiky potřebovali poradit s nějakou věcí, my jsme měnili informace, sdíleli informace. Funguje, musím zaťukat na dřevo, funguje to, jak má, to znamená, my se potkáváme jako organizátoři na té platformě a máme možnost spolu komunikovat a vyměňovat informace, než aby každý trávil desítky hodin tím, že na ty informace se bude snažit přijít sám. Nicméně takovým tím zlatým hřebem toho našeho sezení bylo, že jsme se rozhodli, že uděláme jeden závod,
nazvěme to třeba pohár Českého Airsoftového svazu, kde se vlastně my všichni organizátoři spojíme a realizujeme to. Můžeme vám v tuhle chvíli říct, že se to bude dít na hřišti Angry Foxes v Olomouci a proběhne to v září. Čekejte na všechny podrobnější informace, myslím, těšte se, zábava to bude veliká, sjedeme se tam všichni na jednu hromadu a poměříme své síly ve, myslím si, velmi friendly udělaným zápase a doufám, že to dobře dopadne. Jo, přesně tak. Já když jsem vlastně se seznamoval s týmem Angry Foxes, tak se mi ukazovali vlastně, jaký to svoje hřiště, jak to vypadá. Oni to vlastně mají na té staré pevnosti z dob dávno minulých. Z dob mušket a tak dál. A vypadá to jako fakt zajímavě ty prostory, takže já si myslím, že tu soutěž vlastně to okoření prostě o ten nádech. Jako bude. Ten terén tam je prostě rozmanitý a jsou tam prostě různý ty jakoby zákupové uličky vlastně toho fortu, jako já si myslím, že to bude víc šmarenc. Myslím si, že to je něco, co jako není úplně všude vidět a pojďme si to užít. Já jsem jako velmi nadšený a těším se, že si tam zablbnem. Jo, přesně tak. Další bod, co tam máme vlastně, pracovali jsme teď vlastně nad nějakou propagací svazu, udělali jsme nový bannery. Minule vlastně, když jsme dělali poslední video, tak nám bylo vytýkáno, že kamkoliv, když jedu na akci vlastně organizátora svazu, tak tam není vidět, což je pravda a makali jsme na tom, udělali jsme nový bannery, takže vlastně teď uvidíte takovýhle banner na akcích svazu. Máte tady vlastně i 2 QR kódy na přihlašování vlastně a na stránky, kde budete mít vlastně kompletní informace k tomu, co vás zrovna zajímá ve svazu. Tak, tohle to jsou nějaké informace, vlastně, co se děje vlastně vevnitř svazu, na čem jsme pracovali a tak dál. A teď je vlastně na řadě, jakým způsobem svaz působí na vedek, na čem svaz pracuje vlastně externě. To znamená ministerstva a tak dál. Jasně. Mohl bych vás tady zabalit do velmi dlouhých vět, který vás stejně ve finále nebudou bavit, takže to vezmu velmi stručně. Ministerstvo obrany, velmi dobře nastoupená spolupráce, dámy a jeden pán. Z nás mají radost, že tady vůbec jsme a existujeme. Děkujeme vám všem zas, že nás je 1000 a neutřeli se o nás boty, ale měli zájem s náma komunikovat. To znamená, teď je všechno za 5 minut 12. Před podepsáním memoranda. Memorandum sebou nese nějaký práva, ale zároveň i povinnosti. Počítejte s tím, že první benefity budou vidět, myslím si, v sezóně 2025. Doufejme, že se podaří všechno, na čem v tuhle chvíli pracujeme, aby se podařilo dohodnout. Já záměrně nechci zabíhat do detailů, nechme to jako velký překvapení. Doufejme, že vyjde 80% těch věcí, ale myslím si, že první bonus uvidíte v sezóně 2025 a doufejme, že se vám všem bude líbit. To je to, co můžeme říct. Tímhletím znova bych chtěl poděkovat Sdružení sportovních svazů za to, že nás vlastně včlenili do své struktury. To je ta kategorie úplně nahoře, my jsme součástí té kategorie. To znamená, děkujeme za to, že nás přijmuli do svých řad, protože skrz ně spousta těch informací protejká a my jsme vlastně u pramene. My dokážeme tyhle věci, ze zhora nám jsou posílány informace, my s těma informacemi jsme schopni nějakým způsobem pracovat. Víme v tuhle chvíli velmi, myslím si, podrobně, co se vlastně na obraně děje. Víme, jak je to s pozemkama, víme, jak je to se spoustou jejich možností, které oni mají. Já jenom doufám, že to povede ke světlým zítřkům. Znova, pro armádu, respektive pro ministerstvo obrany je to úplně nový, ale souzní s tím, že by s náma měli spolupracovat. Na druhé straně jsme my, kteří jsme v životě na takhle vysoký úrovni s ministerstvem obrany nespolupracovali a doufáme, že to bude fungovat. Obě strany jsou nadšený, řekl bych, a obě strany chtějí spolupracovat. Doufejme, že to v té sezóně 2025 povede ke světlým zítřkům. Přesně tak. Já vlastně bych k tomu měl jednu věc. Ta struktura prostě je naše svazová, je nějakým způsobem postavená. Ty různé organizace prostě jako ministerstvo obrany vlastně to vidí a vidí ty čísla, prostě vidí, jakoby, že jsme tady nějakým způsobem zaštítěný, nebo že nejsme nějaká malá prostě tamhle, že máme za sebou hráče a tak dále. A oni to oceňují, pro ně je to zase něco novýho. Pro nás je to taky něco novýho a já si myslím, že vlastně do budoucna to nahrává jakoby k hodně pěkným prdelatým andělíčkům, jak jsme si řekli. Jak jsme mluvili na začátku. Teď se nechci jako plácat po rameni, že sebechvála smrdí, ale
jdeme dobrou cestou, protože to ministerstvo obrany nás vidí, tak jak máme strukturu nastavenou, oni nás vidějí a říkají, takhle je ta struktura správně, tak jak vy jako každý jeden hráč působíte někde v nějaký jednotě, ta se sdružuje nahoře v Českém Airsoftovém svazu, to jde nahoru do Sdružení sportovních svazů, to jde nahoru na ministerstvo obrany, takhle ta struktura má vypadat, oni nás rozpoznávají a říkají, to paráda, máte to takhle všechno průhledný, ušetřili jsme si jako stovky hodin práce, kdyby jsme zjišťovali, jak to postupně udělat, tady je to prostě daný, je to správně a jdeme správnou cestou. Já jsem z toho nadšenej a koneckonců kdo jiný než ministerstvo obrany by nám mělo pomoct jako v nějaký radikální míře, protože my jsme pro ně a oni jsou pro nás, že? My si hrajeme s kuličkovými kvérama, ale výměnou za to bychom byli rádi, kdyby jsme mohli pobíhat na jejich prostorách. A rozšířili jsme... Nebo jezdit v pandurech. To by bylo případně přistává helikoptérou, to by bylo všechno moc krásný a doufáme, že třeba se to jednou stane. Tak. Měl jsem Čech kdy? Doufejme, že to dopadne všechno tak, jak má. Tak. K tomu vlastně se navazují ještě dvě otázky. Tohle to vám vlastně nějakým způsobem odkrývá karty, jak organizátoři fungují vlastně ve svazu u nás a co od nás vlastně dostávají. Jo? Protože to know-how a ty informace ze zhora od těch ministerstev, oni k nim musí nějakým způsobem přitejkat a nepřitejkali by možná, nebo měli by horší cestu, kdyby neměli tu možnost vlastně ve svazu ty informace dostat. Jo. Tady je dostáváme, my je dostáváme. Padá to z ministerstva obrany, spadne to na Sdružení sportovních svazů, Sdružení sportovních svazů to posle všem svým členům. Jedním z nich jsme my. Nemusíme ty informace složitě hledat, nemusíme přemýšlet, kde jaký vojenský újezd je zrovna otevřený pro veřejnost, uzavřený pro veřejnost. Prostě vyšlem dotaz nahoru, ale v 90% případů se stane, že přijde rovnou informace dolů a my se podle toho zařizujeme, což je super. Protože pro nás jako pro organizátory je to neuvěřitelný minový pole, kdy objíždíte prostory, snažíte se zjistit, jestli to funguje, jestli to nefunguje, jaký tam jsou vztahy. Takhle je to prostě rovnou nasolený takhle na talíři a je to mnohem jednodušší pro nás. Je to dobrý vlastně, když jsme se bavili posledně o Národní sportovní agentuře vlastně nad tou strukturou, tak tam to funguje úplně stejně, prostě známe se s těma lidma nějakým způsobem a ty informace přitejkají rovnou, nemusíme prostě čekat na nějaký papírování a tak dál, na nějaký jako e-maily a takovéhle věci. Já jsem nadšenej. Zatím jsem nadšenej a chápu, že pro vás jako pro hráče je tady spousta věcí, které vlastně nevidíte a vlastně vás nezajímají, ale nezajímají nás do té doby, než my nemáme kam jezdit, že jo. A to se týká jako napříč celou Českou republikou, takže doufejme, že tohle to minimálně poskytne nový prostory pro to, aby jsme mohli řádit v nějakých originálních nových prostorech. Jo, přesně tak. Tady se vlastně dostáváme k druhé části našeho videa. Bavíme se tady o nějaké struktuře svazu. Tohle to všechno vlastně bylo zmíněno už v tom rozhovoru mezi Časem a ČFA. To video prostě proběhlo, nebo ten videohovor proběhl prostě před pár měsíci. My jsme potřebovali nějaký čas vlastně na to všechno reagovat, protože jsme všichni organizátoři, každý máme vlastně svoji práci, do toho ještě organizujeme akce, jezdíme prostě a tohle do toho ještě teďkom jezdíme vlastně za novýma organizátorama, děláme osvětu. Pokud se chtějí přidat do svazu, pokud ne, tak aspoň aby věděli, že tady je nějaká taková struktura, jo, a nějakým způsobem to trvalo. A my jsme potřebovali získat informace vlastně k různým otázkám, vlastně, které z toho celého rozhovoru vyplynuly. A teďkom už jako můžeme s jistotou říci, že ty odpovědi máme a můžeme vám je vlastně postupně vlastně nakouskovat a vysvětlit vám celou strukturu vlastně, jaký je rozdíl mezi svazem, jaký je rozdíl mezi časem a ČFA a vlastně proč je to takhle a proč je to takhle a jak to vlastně celý funguje. Z celé vlastně diskuze, z celé debaty mezi Časem a ČFA vyplynuly nějaké otázky, na které je potřeba zodpovědět. S tím vlastně potom souvisí video, z celého rozhovoru, který potom vypustíme na YouTube. Budete k tomu mít vlastně všechny naše odpovědi, abyste potom jakoby už byli v obraze. Tak, jo? Pojďme do toho. Začal bych otázkou. První otázka, která vlastně z toho celého videa vyplynula, tak je, když to vezmeme od začátku, tak je, proč jsme vlastně neoslovili ČFA na začátku? Protože oni vlastně jako organizace, která by měla zastřešovat v České republice Airsoft nějakým způsobem x let tady už funguje, tak proč jsme vlastně neoslovili první když jsme něco takového zakládali? Já bych se držel 2 bodů, který je zapotřebí si říct.
To první, to se zmínil, zastřešuje Airsoft, to je velmi diskutabilní, protože v tuhle chvíli vzhledem k tomu, že neexistuje mezinárodní Airsoftová asociace nebo něco, co by zastřešovalo na mezinárodní úrovni Airsoft, tak neexistuje ani střešní organizace v České republice. Nejsme to my, není to ČFA. Druhá věc, proč jsme se nepřidali, nebo proč jsme nezačali nějakým způsobem kooperovat v ČFA. Protože pokud po době blížící se dekádě své existence máte 14 členů a jeden zapsaný spolek, to není mnoho. A když jsem si jako rozhlížel a dělal jsem si nějakou rešerši toho, jak vlastně do toho vstoupit, samozřejmě tato otázka padla na stůl, ale pokud máte po 10 letech, teď nevím, jak dlouho ČFA existuje, po takovéhle době 14 členů, my máme za 2 roky, díky vám, děkujeme moc, 1000 členů a jsme v 6 krajích, to prostě o něčem nasvědčuje. A z tohoto důvodu jsem si řekl, že to asi nebude správná cesta. A třetí část je to, jak vlastně ČFA je postavená strukturou. Ona prostě neodpovídá tomu, to, co po nás stát chce, aby to bylo správně na té národní úrovni, to, co po nás stát chce, to, jak chce, aby fungoval, to, jak chce, aby to celé fungovalo v rámci toho, že jsme nějakým způsobem rozlezlí. To znamená, někdo je v Olomouci, někdo je, nevím, v Hradci Králové. To, jak fungujeme jako struktura, to prostě musí mít nějakou štábní kulturu a ČFA ji nenaplňuje. Když se podíváte do stanov, nenaplňuje. My jsme vlastně od začátku jsme se jakoby na tomhle téma bavili, když jsme se nějakým způsobem slezli mezi těma zakládajícími a organizátorama a řekli jsme si prostě, hele, máme tady nějakou vizi, kterou bychom potřebovali splnit a vypadá to asi, že z toho bude svaz. Tak jsme to začali nějakým způsobem řešit, komunikovat vlastně s těma úřadama a oni nám vlastně řekli, podívejte se, pokud chcete něco takového, tak musíte vypadat takhle, musíte mít tohle a tohle splňovat tyhle věci. My jsme se podívali vlastně na ČFA, oni tohle nesplňovali, takže jsme se rozhodli vlastně vytvořit svůj vlastní svaz a zastrukturovat to od začátku úplně jinak. Jo? Začít od nuly. Ano, tak to je, proto se to stalo. Neznamená to žádnou bratrovražednou válku, neznamená to jako žádný nevole. Znamená to asi jenom, že každý ten svaz funguje, nebo spolek, nebo tohle tak funguje úplně jinak a v rámci toho, jak my potřebujeme vlastně se státem komunikovat, tak je zbytečný prostě měnit něco, co tady vlastně je delší dobu a je už nějakým způsobem vlastně zakořeněný. Bylo lepší postavit to z čisté vody. Vycházelo z toho na všech stránkách, je lepší postavit to z čisté vody, tak jsme udělali. Neznamená to zákopovou válku, neznamená to žádnou nevraživost, prostě je to tak. Nejsme jediný sport v České republice, který to takhle má. Můj oblíbený parkour, ten má 2 úplně stejné organizace a myslím, že kdybych zahledal v těch 250 registrovaných sportech v České republice, tak tam najdem určitě 50 dalších takovejhle sportů, kde prostě holt to jde po 2 cestách a přesto to funguje. Jo, přesně tak. K tomu se vlastně váže druhá otázka, jaký je hlavní rozdíl mezi svazy. Jo. My víme, že tady je hlavní rozdíl mezi naším svazem a mezi ČFA. Rozumím. Protože určitě tady je rozdíl mezi strukturou, ale někteří hráči třeba neví, jaký je rozdíl, nebo proč to tak je. Jasně. Český Airsoftový svaz je svazová struktura tak, jak má být. To znamená nahoře Český Airsoftový svaz, tady jsou jednotliví organizátoři, to znamená já, Rix, vy v Ústí nad Labem, Pardubičáci a tak dál. Tady jsme takhle a my máme každý jeden hlas do toho času. A v času je nějaký předseda samozřejmě, který jedná za ten čas. To znamená tady v těchto jednotlivých částech takhle. A vy jako jednotliví hráči se napojujete do těch jednotlivých jednot jako takových. To je naše struktura. Struktura ČFA v tuhle chvíli, co vím, tak existuje nějaký přihlašovací a nějaký schvalovací proces. Prostě není to ono. Já v tuhle chvíli vám to neřeknu úplně přesně, ale není to tohleto, není to tahle transparentní struktura, kdy víte, kam vlastně, kdybych z toho udělal poručíka, desátníka a vojína, kdy víte jako vojín, že patříte pod nějakého poručíka, pod nějakého že patříte pod nějakého vojína, že patříte pod nějakého desátníka, pod nějakého poručíka a nahoře nad sebou samozřejmě máme plukovníky a generály. Ale tak to funguje. Já bych se asi omezil na to, jakým způsobem to funguje u nás, protože jak to funguje u ČFA se vlastně hráči a ty, co vlastně to bude zajímat, dozví z toho videa, protože Jirka také vlastně na to odpovídal nějakou s tou svojí strukturou. Oproti tomu my oponujeme zase svojí strukturou, kterou vlastně teď vysvětlujeme, a aby to vlastně ty hráči pochopili. To jako znova, není to žádná válka. ČFA na to jde nějak, my na to jdeme úplně jinak.
konec konců můžete být členy obou organizací, je to úplně jako na vás, tato věc, pro vás jako pro vojny, a tím vás nechci nějak deklasovat, ale pro ty jednotlivý hráče dole se vlastně nic moc jako neděje. Je to jenom o tom, jak přistupovat správně, aby to bylo organizačně správně vůči státu a aby to bylo transparentní. To je celý. Jo. Další otázka, která vlastně zazněla v tom chatu, když se dělal ten rozhovor. Jak je možný, že tady vůbec existují dvě takovéhle organizace v Čechách? Jakoby právně možný, protože prostě fyzicky nebo logicky by tady měla být jenom jedna a ta druhá prostě by si nemohla dovolit vlastně přes nějakým způsobem přestupovat nebo něco takového. Rozumím. Pokud by existovalo mezinárodní zastřešení airsoftu jako sportu ve světě, potom by se velmi pravděpodobně stalo, že jedna ze dvou organizací v tuhle chvíli u nás by dostala glade k tomu, že ona je ta oficiální. Vzhledem k tomu, že mezinárodní zastřešení ve světě neexistuje, oficiální, tak si tady vlastně každý můžeme dělat, co chceme. Může vzniknout 5 dalších airsoftových svazů. Je to jako na každým a je to každýho volná vůle. Jo. Takže abych rovnou se svez k dalšímu tématu. Není nikdo tady nad někým. Není Český airsoftový svaz nad Českou federací airsoftu, není to naopak, prostě jsme naprosto stejně, asi do určitého levelu. Jsme na sobě nezávislí. Jsme na sobě naprosto nezávislí, dokud se ten stát nezačne ptát, a jak máte udělanou strukturu a jak to funguje a tak dál. A v tu chvíli nechci říkat, že nám dá přednost, ale jsme jim blíž, jsme tomu státu blíž. To je celý. Strukturově. V rejstříku sportu v Národní sportovní agentuře jsou naše vlastně oba dva spolky nějakým způsobem zapsaný. Oni tam mají vlastně svrchní organizaci, střešní organizaci a my tam máme vlastně svaz. Ano. Jo? Jakým způsobem se tyhle vlastně organizace dělí? Protože tím pádem, že oni jsou střešní organizace, my bychom automaticky měli spadat pod ně, ne? Jasně. Střešní organizace jsou takové organizace, které v sobě sdružují několik různých sportů. Takže to není ČFA, není to ČAS, není to tak. Je to Sdružení sportovních svazů České republiky, například, kam spadáme my, protože tam jsou s náma kinologové, jsou tam s náma, tuším, vojáci v záloze, jsou tam s náma karatisti. Je tam s náma spousta jako rozdílných sportů, který se nahoře sdružují v jedné této věci. Nazvat se střešní organizací je poměrně přestřel, abych to řekl po našem, nicméně se tak stalo. Dělá se to na základě důvěry, když se v Národní sportovní agentuře vyplňuje ten dotazník, a jak složitý je udělat ze sebe střešní organizaci, si prohlídněte v následujícím velmi krátkém videu. Myslím, že stačí i pár fotek přeložit, protože za náš spolek, vlastně airsoftový, jsem to i já zkoušel a APK může klidně taky být svrchní organizace. Tak. Ona, ta Národní sportovní agentura, nepředpokládá to, že tam někdo napíše nějakou blbost. A vzhledem k tomu, že jsme na to nějakým způsobem reflektovali a šli jsme přes naší prokazatelnou střešní organizaci a říkali jsme, hele, tady prostě se děje tohleto a to asi moc nevypadá, že by Česká federace airsoftu byla střešní organizace. Tak se naše vrchní organizace sebrala, šla do NSA a říká, podívejte se, tady je tato věc. Nicméně Národní sportovní agentura, tak jak má ten dotazník v tuhle chvíli vyrobený, nebo formulář, do kterého se všechny ty organizace zapisují, tak prostě nepočítá s tím, že by tam někdo dal střešní organizaci, což se v tuhle chvíli stalo. Ono je to vlastně asi i nedůležitý z toho důvodu, že na ně teďko není kladeno žádný jako důraz, nebo nepotřebují právnicky nějakým způsobem to doložit, to, že oni jsou opravdu takovou strukturou, za kterou se vydávají. Tak, protože v tu chvíli jako se logicky ten stát začne ptát, a jak je to s váma? Aha, vy jste střešní organizace. No a kde máte ty sporty? A to je jako základní jednoduchá otázka, na který tohleto okamžitě schoří. Proto my jsme tam pravdivě uvedli svaz, protože jsme svaz. Je to ta struktura, kterou jsem vám vysvětloval. Tady dole je člen, tady je jeden organizátor a tady je Český airsoftový svaz úplně nahoře, který je dál. Prostě ta struktura je, jak má být postavena. Jo. To znamená, je to jako, děje se to, že jednou za měsíc se sebere ředitel NSA, projde celý ten rejstřík, někdy to dělá jednou za 4 roku a přesně tyhle ty blbosti zase přepne zpátky. Ale jak tu blbost přepnout zpátky, je otázka, zase zpátky na střešní organizaci je otázka 20 sekund. Tam je tolik sportů, že já si nemyslím, že to já nevím, jaký má na to systém, ale je to fakt jako, je to oprosta práce. Ano. Tak. Honzo, proč se přidat vlastně do času, když tady existuje ČFA? Aha,
Proč se přidat jako organizátor nebo proč se přidat jako člen? Pojďme to rozdělit na dvě části. Jo. Já se chci přidat jako organizátor. Nevím, co nabízí ČFA, nevím, nedokážu o tom hovořit, nicméně za čas, co můžeme nabídnout, je platforma, na který spolu jednotliví organizátoři komunikujou. Je to rok ověřený, je to přes rok, ověřený. Víme, že to funguje, víme, že organizátoři si mezi sebou ty informace měnějí a jako mnohokrát se stalo, tady mi někde něco hoří, potřeboval bych s tímhletím pomoct, jak se kluci tady na to tváříte a ty zkušenosti jsme vyměnili. Co já jako hráč pokud bych si měl vybrat, já můžu být klidně jak v ČFA, tak v Českém Airsoftovém svazu, vůbec nic mi tomu nebrání. Tak si za Český Airsoftový svaz konec konců na stránkách můžu přečíst, jaký výhody za to, že zadarmo vstoupím do Českého Airsoftového svazu, jaký výhody mám a můžu se přidat. Já nevím, tomu nic nebrání. Já nevím, co nabízí Česká federace Airsoftu, pokud něco nabízí, nevím. Nicméně za nás je ten list, myslím si, poměrně pestrej a ať už jezdíte na Milsim, ať už jezdíte na velký akce, ať už jezdíte na malý, ať už chcete do Pardubic, ať už chcete kamkoliv, tak tam v průběhu roku získáte spoustu benefitů, který výměnou za to, že se zadarmo zaregistrujete, mi přijde docela dobrý. Jo. Ty hráči to nic nestojí. Není na ně kladeno žádný důraz, jenom to prostě stáhněte si kartičku, nebo ano. I v telefonu si ji otevřete. Prokažte se kartičkou na těch akcích, na kterých zrovna teda chcete ten benefit získat. Jo. V případě některých akcí dopředu napište, že vy jste členové času. Jo. To je celý a máte benefity. Možná bych k tomu zmínil ještě jeden důležitý dotaz, protože stále spousta hráčů jakoby to nechápe. Proč my v tom formuláři, když vlastně oni vyplňují členství k nám, proč potřebujeme rodný číslo? Jasně, kámen úrazu. To je takový kámen úrazu, no. Rodný číslo po nás vyžaduje státní instituce. Vyžaduje to po nás Národní sportovní agentura. Pokud my bychom vás vykazovali nahoru a nebylo součástí rodný číslo, potom vy pro ten stát neexistujete. To, že tam napíšete Jan Novák Horní Dolní, je vlastně úplně jedno tomu státu. On chce k tomu ještě tohleto rodný číslo. Já vím, je to bolavý. Nikomu z nás to nedělá dobře. Já jsem ten jako poslední, který by to po vás chtěl z nějakého důvodu, ale aby to bylo transparentní pro ten stát, tak to prostě musíme holt takhle dělat. Jo, musí si to umět nějakým způsobem ověřit, že opravdu máme tolik hráčů, kolik máme. A součástí toho je rodný číslo, bohužel. Tak prostě. Takže pokud se někdo přihlásí jako, nevím, Franta a napíše tam prostě, že bydlí prostě někde v Disneylandu, tak to bohužel neprojde. Jo, tak to neprojde, stejně jako mnoho z vás jako dokázalo tam napsat ty rodný čísla neúplně, nebo jste nám napsali 1, 2, 3, 4, 5, 6, to je taky super, tak to taky rovnou mažem. Když jako jsme v nějakým jako dobrým rozmaru a uvedete aspoň správně svůj e-mail, tak vám píšem na ten e-mail a říkáme, prosím tě, pošli nám správný rodný číslo, protože jinak my to tam nahoru nemůžeme procpat a neprojde to tím systémem. To je jako i kdybyste tam to rodný číslo napsali, takže si ho vymyslíte, tak Národní sportovní agentura už do těch rejstříků dovnitř obyvatel vidí, takže si dá rodný číslo, dá si vaši adresu a dá si vaše jméno a celý se to tam protne takhle dohromady. A pokud je něco z toho blbě, tak to v tom systému vyběhne ven, jakože je to chybně vyplněný. A zase to celý spadne na nás, aby jsme to s váma řešili a to my nechcem. Tak prosím, uvádějte to tak, jak to má být. Naštěstí to byly jenom jakoby při 1000 hráčích, tak to byly jenom jakoby jednotlivci, prostě občas, že někdo jako špatně napsal. Co já si pamatuju za naši vlastně organizaci, tak tam byly asi jenom 5 hráčů dohromady, co měli prostě vyloženě něco hrozně špatného, ale jinak jako spolupracujete dobře. Děkujeme za spolupráci. Přesně tak, děkujeme. Další otázka je, jak čas pomáhá k rozvoji Airsoftu v České republice? To je strašně moc pohledů. A teď nevím, kterým začít. Z pohledu já jako člen, jako jedna fyzická osoba dole, jak mi pomáhá? No, pomáhá mi tak, že nade mnou jsou někde, ne nade mnou, ale někde jsou nějaký organizátoři, kteří pro vás potřebují schánět ty prostory. Na to potřebují nějakou prestiž. To velmi odvírá dveře. U státu to dvojitě odvírá dveře. Jak ta prestiž funguje? No takže třeba ty nebo já jako organizátoři přijdeme někam na úřad a řekneme dobrý den, my jsme tady z Českého Airsoftového svazu, máme 1000 členů a my bychom tady rádi u vás někde něco udělali. Vy jako člen v tu chvíli se dostanete na třeba nějaký nový místa, kam bychom se normálně nedostali. Doufejme, že spoluprácí s Ministerstvem obrany to příští rok bude ještě pestřejší. Já jako organizátor, to jsem teďka zmínil, přijdu na ten úřad,
mám možnost se opřít o to, že je za mnou 1000 lidí. Ne, že jsem jeden osamělý rybář, který se jde někam lovit k řece, ale jsem součást 1000 rybářů, který by potřebovali někde sportovat. Prosím vás, umožněte nám to. To znamená, jako organizátor se o to můžu opřít. A to jsou důležité věci, které jsou základním kamenem toho, aby jsme mohli dál vlastně fungovat, protože ty skripce se všude po světě utahujou a doufejme, že tím prodloužíme životnost tohoto sportu, jak to jenom půjde. Jo. My se vlastně snažíme těm organizátorům nebo těm, kdo mají zájem právě, protože to jsou organizátoři Českého Airsoftového svazu, nějakým způsobem dávat zdroje k tomu, aby mohli svou činnost vlastně rozjet prostě v tím nejlepším, nedá se říct nejlepším, protože každý má na to pohled jakoby jiný, ale tím nejlehčím možným způsobem, jo. Aby nemuseli prostě sami nikde lítat a vlastně zjišťovat si všechno od nuly a tak dále. Je to složitý, jako založit zapsaný spolek je složitý, jak vstoupit do té struktury je složitý, jak vyplnit veškerý papíry, nedej bože, když si chci pronajmout nějaký prostor. To jsou prostě jedna mina vedle druhý a tímhletím minovým polem člověk, který to nezná, manévruje a držím palce každému. Já jsem si pamatoval, jak my jsme vlastně zakládali spolek, tak trvalo to, mluvili jsme o tom prostě tamhle 4 roky, než jsme ho spustili, nakonec jsme zjistili co a jak. A vlastně teďkom už mi to přijde prostě hrozně jednoduchý. Jako že už jsi na té druhé straně barikády. Na té straně barikády, kdy vlastně ty dveře už jsou otevřený a najednou prostě já už jsem vevnitř v místnosti. No nicméně tohle zároveň navazuje na to. Pokud víte někde o nějaký skupině, která je nějakým způsobem zorganizovaná, třeba by chtěla do času, ale v cestě jí stojí tohleto minový pole. Třeba někde hrajou na nějakým baráku, mají ho půjčený od souseda a mají z toho radost, schází se jich tam 30, 50, 100, co já vím. Dejte těm lidem vědět. My proto máme u sebe to know-how, ale my se jako tady nehromadíme v pytlíčku, ale když se někdo takovýhle objeví, kdo je samozřejmě přínosem pro airsoftovou komunitu, my mu rádi ty papíry pomůžeme, že neříkám udělat, ale pomůžeme mu je předat. Ať se tomu minovému poli aspoň trošku vyhne a má to jednodušší. Jo, přesně tak. Máme tady nějaký dotazy vlastně od hráčů, který nám v průběhu celého tohle z toho bytí nějakým způsobem přišli. Včera se ptal vlastně jeden hráč, jestli přibudou nějaký hřiště v Liberci. Jakým způsobem se to k nám jakoby váže? Váže, je to otázka jako takhle. Ještě bych chtěl říct, je důležitý, abyste nevnímali, že se všechno stane okamžitě. Něco prostě bude trvat roky, jakože roky. Jsou majitelé velkých pozemků napříč Českou republikou, který jsou proti nám velmi vysazený, ale mají obrovský prostory lesa napříč Českou republikou. To bude trvat třeba 3 až 5 let, než přesvědčíme ty lidi v té struktuře, že to má smysl, že nás tam můžou pouštět, že když tam běhají lesy, tak proč tam nemůžeme být my a tak dále. Že když tam budou běhat hráči zaštítěný Českým airsoftovým svazem, tak to znamená pro ně prostě, že nevím, například, že tam prostě nebudou nikdo odpadky a tak dále. A jako všichni šáhněme si do svědomí, že my jako organizátoři to vidíme samozřejmě, nicméně, že to dokážeme dodržet nějakou štábní kulturu. To znamená, abych se vrátil na začátek, je možný, že v Libereckém kraji příští rok naskočí několik herních zón, které budou k užitku. Pracujeme na tom. V horizontu 3 až 5 let doufáme, že těch herních zón se otevře jenom v Libereckém kraji, nebojím se říct 10, ale je tady to obrovský ale těch 3 až 5 let a kdykoliv v tom procesu se to může zaseknout, můžou nám to schodit ze stolu, můžou cokoliv, ale děláme na tom, snažíme se to protlačit. Přesně tak. Já bych se vrátil, Honzo, ještě k jedné otázce, vlastně, která tady v průběhu celé diskuze nějakým způsobem zazněla, a to je zastoupení českého airsoftu ve světě. Jakým způsobem to funguje? Jo. Na mezinárodní úrovni airsoft nemá existující sportovní zastřešení. Nemá ho. Dělal jsem 15 let jiný sport vrcholově, vím, jak to vypadá, vím, jak struktury vypadají, kupoval jsem licence na závody, vím, jak tyhle ty věci fungují. Airsoft nemá mezinárodní zastřešení. Existuje, řekněme, hnutí, který se jmenuje, tuším, Evropská airsoftová federace nebo něco takového, kam se hrdě hlásejí nějaký organizace napříč Evropou, ale když se podíváte blíž na to, co to je, jestli to papírově existuje, kde to má sídlo, jsou ty stanovy oficiální a někde podaný, jak vypadá účetnictví, kdy proběhla naposledy valná hromada, v který by se třeba zvolil předseda. To je, jako můžu položit 30 takových otázek a Evropská airsoftová asociace jako odpoví tak na 5 možná a na zbytek odpoví nemáme. Tudíž jako je to příjemný hnutí lidí, kteří se o něco asi snaží, ale nemají proto vůbec žádný právní podklad. Jo.
Na závěr tohohle z toho videa bych teda chtěl poděkovat všem hráčům za shlédnutí tohoto dlouhého videa. Doufám, že jste neusnuli. Doufám, že jste neusnuli. Doufám, že jsme nějakým způsobem na všechny vaše otázky odpověděli, nebo minimálně na ty důležitý. Co se týče vlastně toho tématu vlastně rozhovoru, vypustíme k tomu i celý to video z toho, z celé té konference nebo z toho videozáznamu. Pro nás je tohle téma vlastně už tím vlastně uzavřený. Jedeme dál, máme tady nějaké svoje plány, potřebujeme zase věnovat něčemu jinému a tak. Já bych to rád zopakoval, my už se k tomu nechceme vracet. Prosím vás, nebombardujte nás na sociálních sítích, neptejte se dál na nějaké věci. Jasně, když vám něco nebude echt jasný, dobrý, dejte vědět, zeptejte se nás, ale prosím, ať už se k této pseudoválce mezi dvěma organizacemi nemusíme vracet. Ano. My už chceme prostě koukat dopředu a zbytečně nás to zdržuje. Součástí můžete být vlastně obou organizací, můžete vlastně jako hráč hrát za obě, nevím, ligy nebo kopat za obě dvě jako uskupení podle tomu, kdo je k čemu je blíž. Jo, takže nevidím v tom jako žádný problém. Tak a pojďme dál. Tak, my vám moc krát děkujeme, díky, že jste neusnuli, mějte se krásně. Čau. Čau.